situace s elektronickými recepty. Pane ministře, prosím vás o slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové, já bych možná na úvod řekl, že jsme se rozhodli využít všech možností, které nám zákon dává, a vyřešit situaci tak, aby byla řešena okamžitě a abychom nepřipustili jakýkoliv dopad na české pacienty. Na základě rozhodnutí Městského soudu v Praze není SÚKL oprávněn provozovat služby, které umožňují předepisovat a vydávat prostřednictvím elektronických receptů léčebné konopí. Vzhledem k tomu Ministerstvo zdravotnictví uplatnilo zmocnění, které má na základě ustanovení paragrafu 11 písmena H zákonu o léčivech a chceme zabránit tomu, aby pacienti nebyli odříznuti od své léčby, nebyli odříznuti od možnosti dostávat přípravky s léčebným konopím a vydali jsme tedy opatření, já ho tady před sebou mám, dostanete ho pak k dispozici, které umisťujeme na úřední desku a na základě tohoto opatření bude možné, aby pacienti dostali i nadále přípravky s léčebným konopím, nicméně jediné, co se změní, nedostanou prostřednictvím elektronických receptů, ale takzvaného receptu s modrým pruhem, což je papírový recept, na který se běžně vydávají návykové látky. To znamená, jak pro pacienta, tak pro danou lékárnu se změní jenom forma, kterou bude přípravek s léčebným konopím vydán. Nezmění se možnost, že pacient dostane svůj recept s přípravkem s konopím a uplatní ho v lékárně tak, jak byl zvyklý. My jsme tu záležitost už i komunikovali s předsedou České lékárenské komory. Jsme v aktivním kontaktu tak, abychom umožnili pacientům dostat svůj lék. Děkuji, pane ministře, a prosím, pokud jsou nějaké otázky. Česká televize. Česká televize. Já jsem se chtěla zeptat nějakou toho dlouhodobějšího hlediska, tedy jestli očekáváte na vyjádření od firmy Pronevia, že by zítra měla probíhat nějaká jednání. Očekáváte, že se ta situace vyřeší v řádu dnů? A jestli by se mohlo osvětlit váš pohled na věc, jak ta situace vůbec vznikla, došlo tak daleko, že opravdu recepty byly zastaveny. Děkuji. Já bych začal postupně tedy tak, jak ty otázky padly. Já jsem si dnes dopoledne zavolal pana ředitele Státního ústavu pro kontrolu léčiv, pana doktora Blahotu a uložil jsem, aby Státní ústav pro kontrolu léčiv tu situaci vyřešil velmi rychle. Pro mě je přijatelná lhůta v řádu několika dnů, tak, aby ta situace týkající se autorských práv byla vyřešena a Státní ústav pro kontrolu léčiv plně realizoval všechny úkoly, které mu zákon ukládá, tak, aby jakkoliv nebyla omezena jeho činnost. To znamená, znovu opakuji, pro mě je přijatelná lhůta řádu dnů, v žádném případě několika týdnů. Co se týká podstaty té situace, tak musím říct, bohužel ta situace se příliš neliší od toho, jak ta situace vypadá v jiných oblastech státní správy, kdy historicky tady byly podepsány smlouvy s IT firmami, které v podstatě ze státních institucí učinili vazaly těch dodavatelských firm, kdy ty dodavatelské firmy nepřevedly autorská práva těm aplikacím a stát je v podstatě velmi závislý na jejich službách. Jakákoliv změna toho dodavatele je velmi, velmi obtížná a já musím říct, že jsem velmi znepokojen a velmi, velmi mi mrzí postup té dané IT firmy, která zajišťovala produkty SÚKLu, protože si myslím, že ta věc už je za hranou, že se tady berou jako rukojmí pacienty, čemu my jsme dneska zabránili a musím říct, že ten postup považuji za velmi neetický. Pevně věřím, že vedení Státního ústavu pro kontrolu léčiv tu situaci velmi, velmi rychle vyřeší. Děkuji, prosím, nějaký další dotaz? Pani Slaviče, Česká lékárnická komora, časopis českých lékárníků. Pane ministře, my samozřejmě jsme spokojeni s tím, že pacienti se k terapii dostanou, nicméně v omezení toho zákona není pouze omezení na elektronický předpis, které jste tímto tedy anuloval, ale také množstevní omezení toho konopí. A my nemáme v současné situaci žádný nástroj, jak toto opatření, respektive toto omezení v lékárně zkontrolovat. My jsme, já tady předám tedy to rozhodnutí ministerstva, pro nás je teď na prvním místě zájem pacientů, to znamená, aby skutečně se pacienti dostali k těm daným lékům. Já samozřejmě rozumím tomu a byli jsme upozorněni na to, že
tam nastávají určité technické problémy, o kterých byste zmiňoval. Nicméně já tyto problémy považuji za sekundární, které pevně věřím vyřešíme i komunikací s představiteli České lékárnické komory. A pro mě je teď nejdůležitější to, aby pacienti s vážnými diagnózami, kteří potřebují svůj lék, se k tomu léku dostali. Pokud ještě nějaký dotaz? Já bych si dovolil to upřesnit, protože v tom opatření, které vy jste vydali, to, ta kontrola od státního ústavu pořád existuje, takže my sice máme recept, ale nemáme ho jak ověřit. To je to ustanovení bod 5, že nemůžeme vydat v případě, že nám to zuponomoční, tak v tom případě by se to ustanovení mělo ještě změnit. Byl jsem upozorněn, že je to bod číslo 4 toho opatření, to znamená před zahájením přípravy léčivého přípravku s obsahem konopí pro léčebné účely na základě receptu s nutrým pruhem, který byl vystaven v listinné podobě, si farmaceut vyžádá potřebné údaje o léčivech za účelem zjištění, zda byla splněna podmínka množstevního omezení pro přípravu u státního ústavu pro kontrolu léčiv dotazem zaslaným v elektronické podobě, podepsaný uznávaným elektronickým podpisem prostřednictvím veřejné datové sítě na adresu pošta@supnol.cz. Děkuji. Dotaz vyřešen, prosím ještě nějaké dotazy? Nejsem. Já bych tady jenom možná zdůraznil, že skutečně rozumím tomu, že ta situace nebude úplně jednoduchá ani pro lékárny, které se tím budou zabývat, že tady jsou určité technické záležitosti, které musíme vyřešit, nicméně odbor farmacie, ministerstva zdravotnictví i ve spolupráci s představiteli lékárníků tu situaci řeší, budeme to dále komunikovat a pevně věřím, že ty technické problémy zvládneme co nejdřív. A já chci poděkovat i představitelům českých lékárníků za vstřícnost, za to, že rozumí tomu, že pro nás je teď na prvním místě zájem českých pacientů. Děkuji. Děkujeme také za pozornost, těšíme se na shledanou.